Dobrý den, právě se nacházíme v plzeňském Borském parku a jestli hledáte byt v této žádané lokalitě, něco tu pro vás mám. Pojďme se na byt podívat. Bytový dům prošel kompletní revitalizací. Samotná bytová jednotka má ideální dispozici a další výhodou bytu jsou i jeho nízké provozní náklady, včetně fondu oprav. Při vstupu do bytu vás zaujme prostorný obývací pokoj, orientovaný na západ, s výhledem do zeleně. Z obývacího pokoje se dostaneme do světlé a útulné ložnice. Byt vás zaujme jak pro plnohodnotné bydlení, ale také je dobrou volbou pro případnou investici. Další výhodou bytu je samostatná kuchyň s jídelním stolem. Jakým směrem se z bytu vydáte, je vlastně úplně jedno, jelikož veškerou občanskou vybavenost máte zde všude po ruce. A městskou hromadnou dopravou jste v centru města za pouhých pár minut. A víte co? Více vám řeknu na prohlídce. Budu se na vás těšit.